Ahoj, vítám vás u nového videa. Na úvod dnešního videa musím říct, že případ, o kterém vám dneska povím, tak jsem už jednou zpracovávala. Bylo to úplně v mých začátcích, ale zpětně jsem to video odstranila, protože zkrátka myslím, že to zpracování bylo fakt zlé, ale zároveň Chci vám o tomto případu povědět, takže jsem se rozhodla ho zpracovat ještě jednou. Takže možná vy, kdo jste tady se mnou, fakt úplně od začátku, a tak si to možná vybavíte, že už jsem jednou tento případ zpracovávala, ale oproti třeba jiným videím, tak ho nevidělo zase tolik z vás, takže myslím si, že většina ho uslyšíte v mém podání poprvé. A případ, o kterém vám dneska povím, se odehrál v roce 1985 v Brně. Dne 19. července toho roku zde byla ve svém bytě v městské části Žabovřesky nalezená bez známek života mladá, krásná maminka Zdena. Zdena ten den byla doma sama, chystala se vyrazit ven s přáteli, ovšem místo toho bylo objeveno její tělo, na kterém bylo na první pohled jasné, že se zde odehrálo něco strašného zde ležela na posteli, ruce i nohy měla svázané punčochou, byla svlečená a v hrudi měla hlubokou bodnou ránu a použitý nůž ležel opodál. V bytě nic nenasvědčovalo tomu, že by šlo o loupežný motiv, proto motiv zde byl téměř bez pochyby jasný. Zdena byla svobodná maminka, vychovávala sama dcerku, s bývalým manželem se příliš nestýkala a s péčí jí občas pomáhala její maminka. Černovláska Zdena taky rozhodně neměla nouzy o pozornost mužů, byla pro ně velmi přitažlivá. Zdena pracovala jako prodavačka v obuvi, nedaleko jejího bydliště a občas, když jí její maminka pohlídala dcerku, tak si zašla například s kamarádkou na skleničku vína, žádného partnera neměla, a zde nažila takový běžný, spořádaný život mladé ženy. A tak zpočátku vůbec nebylo snadné přijít na to, kdo by mohl mít motiv této sympatické ženě ublížit. Na místě činu bylo zajištěno několik stop, mezi nimi i například nedopalek cigarety a tělní tekutiny a taky otisk ucha na vstupních dveřích, který bude ještě později velmi důležitý. A na základě důkazů a na základě dalšího vyšetřování, ale velmi brzy byla vyloučena taky možnost, že by ublížil někdo z okruhu její rodiny nebo známých. Což na jednu stranu bylo samozřejmě dobře, ale na druhou stranu to nyní vyšetřovatelé začali mít složitější. Ale nakonec měli štěstí a při mapování nedávného pohybu z Deny před tím osudným dnem, se vyšetřovatelé zastavili i ve vinárně, ve které byla několik dní před činem s kamarádkou. A zde personál vinárny a samozřejmě i ta kamarádka potvrdili, že zde byli a také potvrdili, že s ženami se dal do řeči jistý mladý muž, který se chtěl seznámit, obzvlášť právě se Zdenu. Jenomže Zdena ho odmítla s tím, že je tam s kamarádkou a s kamarádkou taky odejde. Řekla bych, že tehdy tomu asi ještě nikdo nevěnoval větší pozornost, protože to není nějaká zvláštní situace, kdy za ženami takto přijde muž a chce se seznámit. Navíc zde nám prý byla skutečně velmi přitažlivá, takže předpokládám, že na tyhle situace byly ona, její kamarádka, zvyklé. Ovšem pro vyšetřovatele tohle byla docela podstatná informace a jak se později zjistilo, tak to byla velmi zásadní informace. Jméno toho muže, který ženy oslovil, bylo Jan Holub. A také se zjistilo, že tento 25-letý muž již byl soudně trestán za intimně motivovaný čin. A bylo to jenom nedávno před činem, co byl propuštěný na svobodu. A navíc Jan bydlel na stejné ulici jako zdena. Náhoda? V tomto případě rozhodně ne. Jan Holub byl následně zadržen a bylo nutné ho vyslechnout. A já bych řekla, že vyšetřovatelé už tušili, že pachatele našli. Jan Holub byl problémový a byl problémový už i jako dítě. Od malička měl problémy s ostatními dětmi, byl je a podobně a dokonce napadl i matku jednoho ze spolužáků. A později tedy byl odsouzen i za intimní napadení a kromě toho tak byl taky velmi aktivní uživatel alkoholu a byl to muž, který si nebyl schopen udržet práci, takže po propuštění z vězení bylo jeho hlavní náplní dne potloukání se Brnem, návštěvy různých barů a restaurací a popíjení. Jan Holub byl prý schopen vypít denně v průměru 15 piv a k tomu několik panáků tvrdého pití. A Tady tohle všechno v kombinaci s jeho agresivní povahou tak nemohlo to dopadnout dobře a taky bohužel nedopadlo. Vyšetřovatelé měli k dispozici důkazů dost na to, aby mohli konfrontovat Jana s tím, že mají podezření, že zdeně ublížil on. Dále taky byla porovnávaná Janova krevní skupina se vzorky nalezenými na místě činu schodovalo se to. A nyní se vrátíme zpátky k onomu otisku ucha, který se podařilo sejmout z vchodových dveří. Vyšetřovatelé totiž s Janem provedli test. Nechali ho jeho ucho přiložit na skleněnou tabulku a potom oba otisky porovnali a perfektně se shodovali. Následně se tak tedy stalo, že vůbec poprvé v historii české kriminalistiky byl právě otisk ucha uznán jako důkaz. No nicméně ještě nejsme u konce tohoto případu. Už sice bylo jasné, kdo za činem stojí, ale bylo nutné od Jana zjistit jeho verzi, co se stalo. A Janovi už muselo být jasné, že nemá cenu zapírat a tak tedy začal mluvit. Jan, jak jsem říkala, bydlel se Zdenou na stejné ulici. Ovšem o tom Zdena, na rozdíl od Jana, neměla ani ponětí. Jan prý ovšem na ulici Zdenu výdával, ale nikdy se ji neodvážil oslovit. Oslovili tedy až podle všeho v té vinárně. A možná právě od té chvíle se ta touha po seznámení stupňovala. Jan si potom v okolí nenápadně zjišťoval o Zdeně různé detaily, přesný byt, jestliže sama, případně kdy zhruba by mohla být v bytě sama a tak podobně. Což byly nakonec informace, které se mu podařilo zjistit a těžko říct, jestli už od začátku měl se zdenou ty nejhorší úmysly nebo jestli se chtěl vážně napřed jenom seznámit. Ale já si teda myslím, že od počátku minimálně intimní útok zamýšlel. Takže jak si Jan zjistil všechny tyto potřebné informace, tak se rozhodl, že zkusí Zdenu navštívit. Poprvé se u ní zastavil 18. července, tedy den před tím hrozným činem. Jenže tehdy nebyla Zdena doma, Jan na ní zvonil opakovaně a když se nedozvonil, tak dokonce, jak se později zjistilo, tak na sebe nechal kontakt u sousedky, aby ho později Zdeně předala. Možná ho to tehdy i naštvalo, že když už se konečně odhodlal ji navštívit, tak nebyla doma, ale na druhou stranu úplně nevím, co čekal, když jako naprosto pro ní cizí muž najednou začne takto zvonit, prostě u cizí ženy, se kterou se chce seznámit, tak to zkrátka není úplně ideální metoda na seznámení. Každopádně Jan to nevzdával. Zdena se mu ale samozřejmě druhý den neozvala, nebo těžko říct, jestli ta sousedka vzkaz předala, ale i tak si nemyslím, že by se ozvala. Myslím, že naprostá většina žen by takto reagovala. Jan se tedy rozhodl to zkusit následující den znovu. Jenže to, jak se na návštěvu připravil, tak to svědčilo o tom, že se běžně seznámit rozhodně nechtěl. Jan 19. července začal nejprve den tím, že se opět potloukal po brněnský z po brněnských hospodách a jakmile si dodal kuráž alkoholem, tak se rozhodl jít opět z denu ve večerních hodinách navštívit. Jenže tentokrát si sebou vzal ještě něco navíc. Vzal si sebou nůž. A když potom dorazil na chodbu před zdenin byt, tak nejprve přiložil své ucho ke vchodovým dveřím a poslouchal, jestli uslyší nějaký pohyb, nějaký důkaz o tom, že je zde na doma. A tentokrát Zdena doma byla. Zde já jenom ještě upozorním, že některé zdroje zase ale uvádí, že otisk ucha zanechal Jan Holub až při svém odchodu, kdy zase zevnitř prý poslouchal, jestli je chodba volná. Začal tedy ale zvonit a po chvíli mu Zdena otevřela. Zdena tou dobou byla doma úplně sama. Její malá dcerka byla zrovna na táboře a Nevíme přesně, jak začal Jan vysvětlovat tu svoji návštěvu. Každopádně Zdena ho samozřejmě dovnitř pustit nechtěla a snažila se dveře zase zavřít. Jenže Jan stihl dát svoji nohu do dveří, vytáhl nůž a začal Zdeně hrozit ublížením a podařilo se mu dostat se dovnitř. Zdena se samozřejmě pokoušela volat i o pomoc, říkala mu taky, že za ní za chvilku mají přijít přátelé, ale Jan jí brzy zacpal ústa a intimně ji poté zneužil, zatímco měl stále v ruce nůž a hrozilý. Jenomže tímhle to bohužel nekončilo. Po intimním útoku v bytě dál Jan zůstával a jeho agresivita rostla, a zde se tak musela podvolit dalším jeho zvrhlým tužbám. Poté Zdenu svázal, přes ústa jí zavázal punčochu, aby nemohla křičet. A když ji takto znehybnil, tak si odešel do kuchyně zapálit cigaretu a napít se. A mezi tím se ale zdena pokoušela se dostat ze spoutání. Jenže Jan si toho všimnul a rozčílilo ho to. A na zdenu se vrhl a začali ji hrdousit a následně za použití nože jí bodl pod levé jadro. Zdena bohužel tento útok nepřežila. Poté Jan z bytu odešel a později vyšetřovatelům tvrdil, že si sám chtěl vzít život. On tvrdil, že původně neplánoval takto moc Zdeně ublížit, prý jakmile ji svázal, tak chtěl odejít, ale když se začala spout dostávat, tak jednal tak, jak jednal. Jan se prý potom rozmýšlel, jestli skočí pod vlak, nebo jestli se pověsí, ale nic z toho neudělal. V jednom zdroji se sice uvádí, že prý snad měl na krku stopy od provazu, ale taky se píše, že prý se provaz nikdy nenašel, takže těžko říct. Jan také při výslechu prý sám prosil, aby mu soud dal trest nejvyšší, aby mu vzali život a taky se vymlouval na zkušenosti z vězení, že se tam nenaučil dobrému vychování, ale nevím, napadlo mě taky, jestli to nebyl jeho způsob, jak vzbudit lítost, aby dostal trest menší, ale to mě jenom tak napadlo. Psychiatři u Jana potvrdili, že trpí deviací se sklony k sadismu, navíc byl tedy agresivní do toho ten alkohol. Těžko říct, jestli se Janovi za jeho život věnoval nějaký odborník, který by se snažil zmírnit nebo nějak řešit tyto Janovi problémy. Ovšem u soudu bylo řečeno, že v jeho případě je náprava nemožná a tak Jan trest nejvyšší skutečně dostal. A trest byl vykonán 10. dubna roku 1986. Mně tento případ vždycky přišel velmi smutný. Je to totiž jeden z těch případů, kdy ta oběť neudělala vůbec nic špatně. Ona nebyla napadená někde v temné uličce, ale byla napadená ve svém bytě, kde se cítila nejvíc v bezpečí. A navíc zde musím ještě vždycky myslet na tu její dcerku, která byla na táboře a... Potom se dozvěděla něco takového, to je prostě hrozné. A za mě je teda i dost hrozné, že Jan na to, že po tomto činu se rozhodlo o tom, že je nenapravitelný, tak je velká škoda, že se to nevědělo ještě, než ho propustili po tom jeho prvním útoku. V mnoha případech to tak totiž bohužel vidíme, že po násilném útoku, kdy je pachatel potom propuštěn a nijak se s ním dál nepracuje, tak to zkrátka zopakuje. Ne, teda vždycky, jo, nechci nikdy házet všechny do jednoho pytle, ale u mnoha podobných pachatelů tomu tak bohužel bylo. No a to už je závěr dnešního videa. Já vám moc děkuji, že jste se dodívali až sem. Budu moc ráda, pokud mi dáte odběr nebo mi napíšete komentář a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se moc hezky a ahoj.